Global Battle of the Bands. Ahoj, já vás vítám tady na finálovém večeru G-Bobu, tady v Roxy, kde to vlastně celé začalo, tady to i celé bude končit. Je to hudební soutěž, těch hudebních soutěží bych řekla, že je v České republice čím dál víc. Každopádně G-Bob je úplně jiný, protože my se tady nesnažíme mačkat z vás emoce ve formě nějakých emocionálních příběhů jednotlivců, ale skutečně se soustředíme na ty kapely. Vy jste, jak jsem říkala, měli možnost vidět tu atmosféru v klubech, kde právě byli i naši porotci. My tady máme porotu v tomto složení. Jmenovitě Michal Novák, Lukáš Chromek, Jakub Johánek, Tomáš Frode, taky Lexa Guha, Petr Korál, Daniel Andel a Antonín Kocábek. G-Bob, the global battle of the bands. Protože Čůzu jste měli možnost vídat v regionálních kolech. Ahoj Čůzo. Dobrý večer, Roxy. Čůzo, jaké to bylo na těch regionálních kolech? Viděli jsme, my, ten štáb, co tam s náma jezdil a já, jsme viděli vlastně 70 kapel. Viděli jsme a slyšeli jsme je. Já teda sám za sebe jsem strašně rád, že se sem dostali tyhle ty kapely, které se sem dostali. Bude to zajímavý. První kapelou je Fat Lip. A kapela je teda rap nu-metalová z východních Čech, takže na nás už je, abychom řekli... Fat Lip! Cítíte mi nějaký novinky, co se stalo od té doby, co jsme se neviděli? Tak co se stalo, začali jsme nahrávat desku, začali jsme pracovat na věcech, trochu jsme ubrali na koncertech, připravujeme klip a teďka nás čeká pár měsíců, kdy budeme čistě zavřený ve studiu, ve zkušebně a trénovat nový materiál, který chceme pustit tak na jaře v létě ven. G-Bob, the global battle of the bands. Jak se hrálo? Tak hrálo se dobře, lidi přišlo překvapivě dost. A myslím, že byla dobrá atmosféra, až jsme čuměli kolik. Je to těžký, no, ale... Ale dobrý zvuk, takže snad dobrý. Takže jsme to zavdali, jak jsme chtěli a... Základ, no. Kapela, co otvírá večery, máme rozhodně zkušenosti, takže to pro nás nebylo nic novýho a víceméně jsme zahráli tak, jak jsme zvyklí. Čau, můžu se vás zeptat, na koho jste dneska večer přišli? My jsme přišli na všetky skupiny, jen tak vidět různé žánry. Bad Joker Scream, tak se jmenuje právě kapela, kterou jsme objevili pro G-Bob v Ostravě. No a říkají o sobě toto. Jsme mladá, sexy, hard, glam, rocková kapela z Frýdku Místku, která vznikla v polovině roku 2013, takže velmi mladá kapela. Bad Joker Scream! Hele kluci, připravili jste nějakou speciální show? Tak dneska určitě jsme připravili nějakou speciální show, takže doufáme, že budou všichni překvapení, nebude to jenom o tom, co jsme ukázali na té zkoušce, tak doufám, že nám všecko vyjde, jak má. Premiérově zahrajeme před lidma písničku, kterou jsme ještě nehráli, takže doufám, že se bude líbit, je to trošičku podlazenější, je to tvrdší, takže to bude pořádný odvar. Yeah.
Triple Battle of the Bands. Tak co, chlapi, jak se hrálo? Skvělé, super, parada, atmosféra úžasná. Jo, jako v pohodě, úplně super, a myslím, že tak či tak jsme se snažili předvést úplně to nejvíc ze sebe, ale myslím, že úplně v pohodě, vůbec neřešíme to, že jsme byli druzí, takže jako úplně v klidu. Jmenují se I Don't Care a taktéž vznikly, nebo respektive vzešly z našeho ostravského regionálního kola. Jsou spolu třetím rokem, hrají ve třech, no a třetí EP se jmenuje Do třetice, takže I Don't Care. Tak mi praskněte nějaký novinky. Vydali jsme EPčko, máme natočený klip, ale ještě nevydaný. A pokřídili jsme i to EPčko teda ještě a odehráli jsme asi 10 koncertů. To je tak vše. Super, super, takže spousta nových věcí. Zvenku svítí do bytu na koberec, první slunce letošní. Nejspíš nikdo nemá strach, že zároveň bude poslední. Jenom já se trochu bojím, hodně mi na něm záleží. A tak, dokud jasně svítí, ven za ním rychle poběžím a řeknu, je to fajn, že takhle svítíš, kámo. Je to fajn, když probudíš jaro. Je to fajn, že takhle svítíš, kámo. Je to fajn. G-Bob. The Global Battle of the Bands. Jaký to bylo? Super. Až na to, že to byla jenom jedna písnička. To je takové nezvyklé. Co lidi? Já jsem neviděl, tam byl strašně moc kouře a vůbec nevím, jestli tam někdo byl vůbec. Je to úplně plný, kámo. Tak to jsem rád. Další kapela už je připravena, jak vidíte. Přijela tato čtveřice krásných mladých kluků až z Brna. Jmenují se Ghost of You, jinak o sobě napsali tady to, ve snaze nalézt společnou řeč v jazyce hudby, otevíráme žánrové škatulky a poté si je strkáme zpět do kapsy. Z minima maximum, DIY, underground, pop, v kapele se naše přístupy různí a o tom nás naše spolupráce, nebo v tom nás naše spolupráce nesmírně baví a naplňuje Ghost of You! Global Battle of the Bands. Kluci, tak máte po vystoupení, jaký to bylo? Ale jo, člověk se tak nestihne zaklimatizovat, ale pecka, jako, a myslím si, že to má atmosféru tenhle večer, jako, ještě se těším, co přijde. Hele, a co lidi, hrálo se dobře? Jo, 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 super, ale je tam hodně dýmu, špatně jsem viděl na lidi. Pomalu plující kapela nám připlula z pardubického G-Bobu. No a jak vidím, tak mají i pomalu plující informace, protože od nich k nám doplulo pouze toto. Po několika personálních změnách na postech kytaristů a bubeníka jsme se ustálili tak, jak jsme. Ještě šílenější a ještě silnější než dřív. Pomalu plující! Hele, máte nějaký novinky od té doby, co jsme se neviděli? Tak, natočili jsme konečně rybáč nějaký ve studiu. Teďka jsme natáčeli klip, zítra budeme mít dotočnou. Jsou tam krásní ženský. Jo, prosím tě, a vevnitř, můžeš k tomu něco říct? Jo, tak tady je to CDčko, na kterém jsou ty 4 songy, jo. Tady je jako hezká Daniela, ona je teda schovaná za tím kondomem. A ono, protože na těch koncertech se ty CDčka moc neprodávají, ale ty kondomy jsou docela chtěný a ty automaty tam nejsou, tak jsme to jako smakli takhle, že rozumíš.
Global Battle of the Bands. Tak Pavle, máte potom, jaký to bylo? No bylo to krátký, ale dobrý, ne, snad. Ale vyhrajete to dneska večer? No jasně, co jiného bysme tady dělali, že jo? Tak máme tady další kapelu, která přijela taktéž z Brna, jmenují se Smell Well. No a já jsem pochopila z těch informací, které tady nám poslali, že jsou asi velcí labužníci a taktéž kuchaři, protože schválně si poslechněte, co nám tady poslali za informace. Stejně jako se kombinace chutí a vůní mění díky své vyváženosti v lahodný pokrm, se směsice stylů v podání dvou kytar, basy, bicích a zpěvu stává neobyčejným hudebním zážitkem. Vás sem dostali vaši fanoušci pomocí SMSek. Vy jste nějak uplatili, nebo? Ale tak hlavně jsme napsali všem našim babičkám a že jo, strejdům, tetám a tak, a protože máme veliký rodiny, tak to prostě vyšlo. No. Počkej, a to se nestydíš využívat svoji babičku k tomu, aby ti posílala SMS? Ona je moc ráda, jakože tady dneska jsem. No. Kluci, připravili jste si nějakou speciální show na dnešek? No, my jsme si řekli, že to vemem tak jako easy. Global Battle of the Bands. Jaký to bylo? Jo, bylo to namáhavý, na jednu písničku, to je moc namáhavý. Ale jsi docela spocený, takže jsi do toho dal asi docela dost, ne? Jo, tak jak říkám, jedna písnička, tak to muselo být intenzivní, že jo? Jak to jen šlo? Jak se vám tady líbilo dneska večer? Je to paráda, moc se nám to líbilo, ty kapely byly super a užíváme si to moc. Bezva, moc super akce. Další kapela se jmenuje Zajíc Company. Mohli jste je vidět v regionálním kole v Plzni, kde byli vítězové a jak už jsme říkali vlastně na Očku v té reportáži, tak oni zkrátka přišli, převlíkli se a vyhráli. Zajíc Company! Hele, prosím tě, změnil se nějak váš názor s tím Cleanem, který by do vás vložil ten mrzký peníz? Rozhodně ne, my jsme vychovaní na pěkných knížkách od pana Foglara, takže než jdeme spát, tak navzájem zalomíme palce, ruce samozřejmě na deku a myslíme si, že peníze kazí charakter a doufáme, že se nám v životě nic nestane, aby jsme třeba museli zajišťovat pojistku na Lamborghini nebo trápit se tím, kam zaparkuju v Praze toho svého 7. Jaguára. Jen s duchem prázdná, tam ať je žádná, neproniká. Taký zakrutitě, žij si blahobytě, placina identitě. G-Bob, the global battle of the bands. Máme po vystoupení, byla to jedna písnička, hráli jsme ji od začátku do konce, dali jsme tam dva refrény, já si myslím, že se to povedlo. Teď jdeme do šatny, doufám, že tam bude nějaké občerstvení, trošku mi vadnou lejtka, doufám, že tam bude nějaká masérka. Dneska jsme do toho dali všechno, se to trošku štěstíčka, ale já si myslím, že by se to mohlo povíst a postoupili bychom dál, protože tohleto kolo bylo hodně hustý a soupeři šli hodně na branku, ale myslím si, že by se to mohlo povíst. Sledujete finálový G-Bob na Očku, takže nikam neodcházejte, stále sledujte svoje televizní obrazovky. No a za chvíli vás čekají ještě další kapely, například Bambule Music, Megafon a pražská kapela Skiff.
G-Bob, the global battle of the bands. G-Bob, the global battle of the bands. Před náma je další kapela Bambule Music. A občas je evidentně dost těžké popsat, co vlastně kapela hraje. Je těžké někam zařadit, proto i z těchto informací se bude asi těžké představit, co nás za chvíli čeká. Máte nějaké novinky od té doby, co jsme se neviděli? No, my máme roztočenou desku ve studiu Kvasi ve Cvikově u jednoho kamaráda, tam jsme udělali 5 věcí, pár věcí budeme natáčet v Plzni v Aviku. Něco by tam možná mohlo být živýho, uvidíme, asi 11 písniček, první deska to bude. Single už jsme vydali, Vnitřní boj, to byla soutěžní písnička na G-Bobu, ta je aktuálně na rádiu 11. tuším v hitparádě 23 týdnů, takže jsme tak spokojení a letošní rok se poved. G-Bob, the global battle of the bands. Hele, myslíš, že máte větší šanci teďka vyhrát? Ne, já to nějak neberu, nemyslíme to vážně, byla to sranda, jsme rádi, že jsme tady. Byla to super zkušenost. Jak se ti to zatím líbí tady dneska večer? Jo, je to fajn, je to super. Hele, budeš hlasovat pro nějakou kapelu? Jo, myslím si, že pro tu divokou slečnu, co tady teďkon zpívala. To se ti líbilo, vy? Jo, to bylo fajn. Kapelu Megafon jste měli možnost vidět na G-Bobu v Jihlavě. Jak vidím, máte tady nejvíc fanoušků, hlavně v prvních řadách, což se jen tak nevidí. To je jenom dobře. No a prý pochází teda jejich historie z roku 2007. Mají rozdílné kořeny v žánrech, ovšem prý ta společná řeč tam je, takže tam můžete slyšet mix funku, rocku, reggae a taky diska. I disco, jo, tady dneska bude. No, tak výborně, disco trisco. Megafon! Hele, novinky. Nemáte nějaký novinky třeba? Jakože deska? Hele, máme nový písničky. A klip chystáme. Chystáme klip na ten single Dance and Choose, který budeme dneska hrát, který jsme hráli minule. A máme nový písničky, které nás strašně baví, takže doufáme, že budou lidi bavit taky a že tebe budou hlavně bavit. G-Bob, the global battle of the bands. Hele, tak máte potom, jaký to byl? Je to strašně rychlý, člověk tam vleze, potřebuje se dostat do varu, dostane se do varu a jde zase dolů. Dostali se do varu i ty lidi? Já myslím, že jo, co mi oči stačily v té tmě a kouři, tak myslím, že to jako šlo. Takže mám radost. To je super. Holky, jak se vám zpívalo? Super, super, super. Dítě přežilo, takže dobrý. Je před náma kapela, která vlastně, se kterou jsem se potkala tady na prvním regionálním kole, které se uskutečnilo tady v Roxy. Takže... Roxy, kdo zná tuhle kapelu? Skip, ano, skip! Láďo, mezi těma kachničkama, co tam vždycky postuješ na ten Facebook, tak vím, že děláš seriál o kapele Skip a že teďka děláte novou desku. Proval to trochu. Desku připravujeme, chtěli bychom ji
zlomit nějak jako kolem března, možná února, ale nevěřím tomu, že se nám to úplně tak povede. Teď určitě uděláme single, určitě máme vymyšlený nádherný klip a doufám, že se nám s určitýma nadšencema povede ho dotočit do takové míry, aby to bylo prostě opravdu super. Je dobrá přejka, proto se může jen spát. Na koně se zadu vykouřit a potom akce se jí stát. Nemůže usnout, je cítit chlap. The Global Battle of the Bands. Tak co, Láďo, jaký to bylo? Hele, mazec, jako kráva. Ty vole, na to, že mám 40 horečky, tak se mi tam vystříkal. Co lidi? Boží. Hele, já nemám vůbec slov. Ne, krásný to bylo, super, zážitek. Pecka, přišli jsme, zahráli jsme, odešli jsme a tak jsme to chtěli. Jak vidíte, za mnou je kapela Simple Muffin, kterou jste měli taktéž možnost vidět na pražském regionálním kole. A jak vidíte, historie se opakuje, protože když jsme si přáli, aby kapela Simple Muffin na konci ještě zahrála, tak prostě hold bubeník už tady nebyl. No a Pája z kapely Pajanoja zkrátka zaskočila. No a dnes se historie opakuje, situace je stejná, takže jak vidíte, dnes Simple Muffin s Pájou z kapely Pajanoja. Simple Muffin! Kromě Páje, něco novýho ještě v kapele Simple Muffin? Tyjo, novýho ne, pořád se máme rádi a... Děti jsou! Přišli děti, včera nebo převčírem, že jo? No, tamhle u Cyrila. Jo, tak gratulujem. Of the bands. Hele, tak máte po, jaký to bylo? Bezvadný, super. Co lidi? Lidi ze začátku takový, jo, ale potom, jo. Z vaší strany? Hele, chtěl bych říct bezchybnej výkon a říkám to. Dobrý. Takže mango určitě, jako by letenku už máš v kapse, chceš říct. Jako blíž jo, ne v kapse, ne, blíž jo, protože jsme teď odehráli, že jo, tak. Ale je tady spousta, už bude, spousta dobrých kapel, tak. Teď to bude těžší mnohem. Mosteckého regionálního kola sešla právě tato parta, která se říká Doktor Viktor. A musím říct, že celému našemu štábu se tato parta velmi, velmi líbila. Doktor Viktor! Kluci, už v Mostě jste to strašně rozsekali svojí show. Budete dělat dneska to stejný, nebo jste připravili něco novýho? Já nevím, tak... My to nějak jako nepromyšlíme, uvidíme, záleží na lidech taky, že jo, jak oni se budou chovat trošku. Jo, takže pokud ty lidi tleskat nebudou a bude to je nudit, tak ta show vůbec nebude, tudíž to bude vlastně celý. Ne, jasně, určitě kecám, jako jakou show prostě chceme udělat, no. Akorát to nechceš provařit teda. No, přesně tak. Dobře, dobře. My jsme podpora kapely Doktor Viktor, takový jejich osobní sestřičky. Zdravotní sestřičky. Takže vy třeba děláte takový ty jako... Třeba penetrujete Vojtu Bureše? Třeba. No a i kluky Martina Tomáše taky. Oh,
Global Battle of the Bands. Tak co, jak jste tam rozbili a jdeš relaxovat? Ne, jdu cvičit. Jdu cvičit! Na finále, ne? A to nemáš ještě nacvičený, Vojto? Ne, my se právě budeme rozhodovat, víš, co budeme hrát a... Ne, samozřejmě to je s nadsázkou, jo? Zahraje kapela Čardáš klaunů. A co mě opravdu dostalo, že vlastně mají takové mystické datum svého vzniku. 21.12.2012, ale v 21 hodin a 12 minut. Takže myslím si, že to musí být mystická kapela. Čardáš klaunů! Kluci, co je novýho od té doby, co jsme se neviděli? Tak co jsme se neviděli, tak v minulém kole vlastně jsme dostali takovou trošičku zlehka vítku, že jsme málo popoví, tak dneska jsme se naladili popověji. To znamená, předělali jste písničky nebo jste udělali nějakou novou? Zařadili jsme takovou líbivější. Nahledy kvíze je dlouhá cesta, žádný gesta ti o kus dál. A uprostřed dění jedna vesta, možná cesta, tu bych ti přál. Nejsi v tom sám. G-Bob, the global battle of the bands. Hele, kde máte zpěváka, ty vole? Zpěvák ten je on the road, na cestě. Takže jede až na finále teda. No. My jsme si řekli, že jsme tak dobrý, že ho vlastně ani nepotřebujeme k vystoupení. Já jsem už jenom rád, že jsme si tady mohli zahrát, takže pro mě nějaká výhra vůbec, jako... Já jsem skromný typ. No a teď už jsou před námi Travelers. Kapela, která vlastně je od roku 2009 tady na tom hudebním trhu, takže Travelers už přijíždějí. Hele, máte připravenou nějakou speciální show na dnešek? Tak my se právě přemýšleli, co bychom na dnešek vymysleli, ale nakonec jsme se rozhodli, že to děláme v duchu právě The Travelers, toho názvu, takže se máte na co těšit. Global Battle of the Bands. Jak se ti zpívalo? Zpívalo se mi dobře, akorát teda mohl jsem se slyšet trošku víc. Možná jsem si asi tu zvukovku měl udělat sám. Co si neuděláš, sám to nemáš. OK, hele, myslíš, že vaše šance jsou nějaký větší teďka po tom hraní? Já nevím, já si myslím, že máme tak všichni stejné šance, ovšem samozřejmě kvalita může být větší u nějaký kapely, menší, ale jako já sám sebe soudit a kluky asi nemůžu, ale myslím si, že jako naše hudba určitě neurazí, takže možná nějaká šance by byla. G-Bob, the global battle of the bands. A teď, který z porotců nám řekne, kdo postupuje do finále? Petr Korál, Petře. Bylo to těžké rozhodování? Bylo a nebylo, protože já musím říct, že z těch 14 kapel tady nebyla ani jedna, na který bychom se shodli, že nás se nelíbila. Ale to je dobrá zpráva.
ale postoupit můžou pouze dvě a já to nebudu protahovat, jak to probíhalo, prostě ta jména znějí Dr. Viktor, nebo Dr. Viktor, chcete-li? Yes. A hele, dobrý, počkej, to máš ještě napak, jo? Počkej na další kapelu. A ta druhá, za tu jsme před 14 dny dostali docela vynadáno v plzeňském kole, když jsme ji vybrali, ale postupuje opět. Zajíc Company. Zajíc Company a Dr. Viktor budou ve finále. Máme ještě jednu divokou kartu, tu prozradíš taky. Skupina Ganja Haze. Tyto tři kapely za chvíli uvidíte na tomto pódiu, každá zahraje tři skladby a potom už to bude opět na porocích, protože vítěz bude jenom jeden. G-Bob, the global battle of the bands. G-Bob, the global battle of the bands. A je to tady, vezmeme to opravdu hopem, protože nás čekají tři kapely, které každá z nich zahraje tři písničky. Že jako první Dr. Viktor.
G-Bob, the global battle of the bands. Tak já myslím, že kapela Ganja Haze už je víceméně nachystána, takže máme tady dalšího finalistu dnešního finálového večera G-Bobu, Ganja Haze. To je naše divoká karta dnešního večera. Pochází z Pardubic a jak sami říkají, hrají originální styl melodického hard rocku. Fungují už od roku 2007, ale pořádně to rozjeli až v roce 2009 s příchodem zpěváka Ivo Fischera. Veškerou hudbu i texty si Ganja Haze píše sama, no hudbu vydávají na vlastním labelu a teď vám zahrají! Battle of the bands. Máme před sebou poslední finálovou kapelu Zajíc Company.
A já si myslím, ano, je to tak, já si myslím, že Zajícové jsou už nachystaní, takže nebudem to vůbec zdržovat, protože už tak jsme to protáhli poměrně dost. Zajíc Company! Svůj budeš znát, genový strom. Víš, že tvojí vědomosti přesný bod. Kódem tě uvedu a tělo tvoje vize. Telefon jde k ledu, rádia, televize. Budou se mimika, generace zná. Není čas, svůj čas, musím věřit, musím psát. Na druhou, na druhou, na druhou, na druhou. Budou se mimika, generace zná. Není čas, svůj čas, musím věřit, nezvládá. Na druhou, na druhou, na druhou, na druhou. Zajíc Company. Battle of the Bands. Kdyby se měl zhodnotit tuhle soutěž celkově, co by si k tomu řekl? Tak celkově bych řekl, že na to, že to byl vlastně první ročník, tak se to dostalo někam, kam se některé soutěže nikdy nedostanou a že už teďka je jasný, že příští ročník se přihlásí třeba dvojnásobek kapela. Podle mě to bude největší soutěž v České republice. Vítězná kapela vyhrála skoro jedno hlasy všech porotců a to svědčí o tom, že jsme opravdu objevili výjimečnou věc. Posíláme tam kapelu, která i tam může vyhrát, a to mě hrozně těší. Obecně ta produkce a Twin Star a Očko a tak, ty tomu dali plus něčeho výjimečného a v rámci soutěží tahle skutečně zazářila. Věřím tomu, že další rok to posunou ještě o patro vyšší. Vyhrála kapela, na který se opravdu shodlo jak publikum, tak celá porota. To se málo kdy stává. A za druhé já přemýšlím, jestli ti vítězové můžou něčeho dosáhnout v tom mezinárodním finále, v tom Bangkoku. A já si to doufám tvrdit, že můžou. Protože vzhledem k tomu, že je taková vlna nějakého retro roku, prostě kapel, který vycházejí z toho, co bylo v 60. 70. letech, tak si myslím, že tam nejsou úplně bez šancí. Já neříkám, že vyhrajou, asi ne, možná jo, uvidíme. G-Bob, the global battle of the bands. Teďka to stlumíme, jo. Jenom si představte Bangkok, celosvětové finále, na nějaké hudební soutěži. Celosvětové. Kdo by nás měl reprezentovat? Doktor Viktor? Nebo Zajíc Company? A nebo Ganja Hayes. Takže kdo nám to řekne? Petr Koral? Petr Koral, pojď Petře za námi. Petře, a já jsem říkala, že to nebudeme zdržovat. Řekneme rovnou vítěze, jste pro?
Takže vítězem se stává. Je mi to líto, já jsem to chtěl napínat a měl jsem vymyšlený model, ale řeknu to rovnou. Doktor Viktor! Gratulujeme! Doktor Viktor jede do finále, do celosvětového finále, do Bangkoku, bojovat o 100 000 amerických dolarů! Gratulujeme! Samozřejmě, že jednosměrná. Tak my bychom hrozně moc krát chtěli poděkovat Bandzone, jinak bychom se o téhle soutěži nedozvěděli. Potom Očku. A chtěli jsme jenom říct, že do toho dáme maximum. Žádný tajský masáže. Ale dáme fakt do toho maximum, necháme tam duši. Takže ještě jednou moc krát díky za to, že jsme mohli tady zkusit tuhle soutěž. Ještě jednou díky. Díky!